chcę przewieźć na złotnika, co kurczo, nie, nie. Pomal jadą, nebo zastav. Zastav. Oni... Tak nás vedou, tak u pošty se rozjede. No je. Kolem radnice, jeď, kolem radnice nahoru. Teďka se mohli. Teďka se mohli nacpat vedle sebe. Zastav, Jardo. Nikomu to nekous. Thank you.
Počkej, tam nejde auto. Sakra. Já si taky myslím, že by počkali, řaděj. No, už se rozestupujou. To je paráda. Pěkně. To mohli je. Co umí? No. Ježišmarja. Jo, on je tam. Máme
přesně, pak jsem směl tady se na to pohledat. Já už jenom 13 Takže je už, jo? Jenom. Tak jo, tak jedem. Můžem jet, prej. Rychle. Rychle jedem. Jak jsme to trénovali, jel benzínek. V rámci reklamy darma. Takže teď jedem normálně okolo. Přes tadyhle pohlavní. Okolo nádraží. Okolo nádraží, no. Dobrý bylo, asi bylo dobrý. Já byl u Koráda, kdybyste zastavili, abyste nás za něk... To je zahlcený. To je 100% to je zahlcený, to je vidět, že to chytí a... Já si koupím horský kola a uděláme takovouhle výpravu na horském kole. Budu víc, jaký je problém. Ty horský kola jsou dražší, ty nejlepší. Na horský kolo se nedá dát žádná reklama. Teda tak na té kola. Ne, neutáhneš tam tý kola. Я сейчас на него смотрю.